Čaute lidi, já jsem Bára a vítám vás u dalšího videa. Asi než se vůbec pustím do mého názoru na toto téma, chtěla bych říct, že miluju všechna zvířata bez ohledu na to, odkud pocházejí, protože těm zvířatům je absolutně jedno, jestli mají papíry nebo nemají papíry. Zaslouží si stejnou lásku, péči, zodpovědnost jejich majitele, ale koho bych nafackovala, jsou ty lidi, kteří by tu zodpovědnost právě mít měli, ale absolutně na toho kašlou. Já rovnou začnu tím, co je to množírna. Množírnu chápu jako místo, kde jsou desítky, ba i stovky zvířat žijící ve vlastních výkalech, v klecích na pokraji smrti. No a já jsem dlouhou dobu odmítala si přiznat fakt, že by se to mohlo dít i tady u nás. Pak jsem se dala do kontaktu s lidma, kteří jezdí do těchto množíren, odebírají ty zvířata a pomáhají jim, následně jim hledají nové domovy. A když mi kamarádka vyprávěla, že má už několikátou plastiku obličeje, protože ta zvířata jsou agresivní, ty kočky, které žijí ve tmě, jsou plachý, bojí se těch lidí a když tam vlastně oni přijdou, tak je berou jako nepřítele automaticky, protože s těma lidma mají špatné zkušenosti a je to fakt strašný. Ale co víc, když se pohybujete po facebookových skupinách a diskutujete s těmi lidmi, tak si začínáte některý jména pamatovat. No a pak vás srazí totálně na kolena, když zjistíte, že ten člověk, o kterém jste si mysleli, že jenom nezná tu problematiku, nebo mu veterinář špatně poradil, a že se to děje, a že to koťátko dává pryč v 7 týdnech jenom proto, že mu to prostě někdo řekl, ale přitom ty zvířata má rád. Když o tomhle člověku pak zjistíte, že má 250 zvířat pozavíraných v klecích, po sklepech, na 5 různých místech po Česku i Slovensku, tak nebudu zastírat, šla jsem se normálně poblejt. A bohužel to není jediný případ. Tito lidé si dávají na své identity velký pozor. Chodí na internet přes přesměrované IP adresy, mění jména, stěhují se, mění telefonní čísla. Na Facebook chodí nejčastěji proto, aby prodali a zároveň, aby zjišťovali informace, co o nich ostatní lidé vědí, co nevědí a aby prostě vždycky měli zhruba přehled. A věřte mi, jsou zatraceně dobří. Odkrytí jednoho takového nám trvalo zhruba rok aktivního hledání, zjišťování informací a evidence každého jeho kroku. Je spousta lidí, kteří vědí, že na benzince si zvíře kupovat opravdu nemají, že mají chtít vidět rodiče koťátek, kde žijí. Bohužel množírny už to vědí taky. A pro ně není nic jednoduššího, než v takovém případě si pronajmou částečně vybavený byt, což v dnešní době není problém. Vezmou si 2 zvířata, klidně to můžou být kastráti, dají je nějakým způsobem dokupy, aby vypadaly tak nějak zdravě a obstojně, aby to tak nějak odpovídalo plemenu. Dají k ním koťátka. Vy tam přijedete a nepoznáte, že prostě tyhle 2 kočky, kočka kocor, nejsou rodiče těch koťátek. Bohužel nemáte průkaz původu a nemáte šanci to nějak zjistit. Kdo má kočky, tak ví, že když dáte takhle 2 cizí zvířata k sobě, tak se častokrát moc nemusí. Ale jim to hraje do karet. Oni řeknou, že kočka už nejeví zájem o koťátka, že na ně syčí a že je lepší je dát proto pryč. Chyba. Tohleto bývá jedna z nejčastějších kravin, co oni vypustí z tlamy. A jak se tomu bránit? Asi se vám to nebude líbit, ale částečnou jistotou je pořízení zvířete s průkazem původu, kdy víte, že chovatel se musí řídit nějakým chovatelským řádem nebo etickým kodexem chovatele a musí dodržovat zákon. Neříkám, že neexistují chovatelské stanice, kde by bylo potřeba, aby ten chovatel použil trošku víc rozumu a zodpovědnosti, ale opět jsme u toho, že chovatel musí dodržovat alespoň to základní minimum, musí se řídit zákonem a už se to daleko líp všechno dohledává, než u těch množíren.